Matěj, máte za sebou další vítězné domácí utkání, ale rozhodně to nebylo nic jednoduchého. S Budějovicí jste otáčeli až v posledních minutách zápasu, jak jsi viděl celý ten zápas. Souhlasím, vítězství se nerodilo zrovna lehce. Dostali jsme nějaký pokyny od trenérů, že vlastně Budějovice budou hrát rychle, budou brusly, budou nás dohrávat. A my jsme se s tím první třetinu nedokázali úplně dobře vyrovnat. Taky si myslím, že tam nás Budějovice přehrávali. Ale potom jsme si k tomu něco řekli, už o přestávkách, o reklamních přestávkách a hlavně o přestávce jsme si k tomu něco řekli. Hru jsme zjednodušili a myslím si, že od druhé třetiny jsme tahali za delší konec, akorát trošku díl trvalo, než se nám to projevilo golově. Pro tebe určitě speciální zápas, dával si první extraligový gol v našem drzu. Ta situace přitom byla trošku netradiční, jak to celé vypadalo na ledě? Netradiční, já jsem samozřejmě rád, že se mi podařilo dát gol v plzeňském drezu, protože od toho vlastně i nějakou měrou jsem tady, i když je základ, abych si plnil defenzivní úkoly. A ta situace, bylo to klasické přečíslení, myslím, že jeli kluci 2-1 nebo 2-2, teďka nevím úplně přesně. Dali si to tam dvakrát, Kody ze Stráčou, Stráča trefil břevno, já jsem šel jenom za ním a to podpořit. Viděl jsem, jak ten puk tam padá, tak jsem do toho zkusil ze vzduchu nějak plásnout. Naštěstí to mělo směr brána a dojelo to za bránu. Ten zápas jste pak museli otáčet, protože Budějovice šli do vedení. Měli jste hodně přesilových her, ale dlouho se úplně nedařilo. Co je třeba zlepšit pro to, abyste přesilové situace využívali lépe a více pomohli v těch utkáních? Myslím si, že si to rozebereme zítra na videu, ale takhle si myslím, že možná dávat si líp puky, protože tam byly takové pasáže, kdy zbytečně jsme to drželi, pak nějakou, dejme tomu, špatnou nahrávkou jsme dali možnost tomu soupeři, který měl velký silný veky a umlátili nás vlastně. Soupeř dobře blokoval střely, hráli v malém boxu a bylo těžké se přes to prosadit.